No přijme, ať to mám přesně. Takže jmenuji se Igor Horák. Igore, ty jsi z Břeclavi nebo jsi? Jsou Brňák, ale jsem tanečník Břeclavanu a teď jsou tanečník All Starsu. Břeclavanu jsem tančil 6 let a za tu éru jsem zažil Zdenice Kovaříka jako vynikajícího zpěváka, člověka, jadrného zena, prostě něco úžasného. A jeho odchod je prostě strašná ztráta, která je nenahraditelná pro celý Slovácko, pro celý tady tento region. Co znám něm nejvíc obdivoval, kromě toho zpěvu? Jeho charakter, jeho ryzí charakter, jeho chování, vystupování, prostě je to životní vzor. Je to člověk, který, jak ostatní, jak i doktor Kobzík, prostě vzor pro nás, pro všechny mladý tanečníky a současný tanečníky. Kdo ho zažil, tak prostě... Děkuju.